Jednou o půlnoci maje horečku a rozjímaje nad divnými svazky vědy prastaré a záslužné. Když jsem klímal v polospaní, ozvalo se znenadání velmi jemné zaťukání na dveře. A pak už ne. Je to návštěva či zdání? Bylo to tak nezvučné. Jednou jen a pak už ne. Ach, již při vzpomínce blednu. Myslím, že to bylo v lednu. Každý uhlík vrhal stín jen přede mne a dál už ne. Toužil jsem po kuropění, marně hledaje v svém čtení ulehčení od hoře nad Lenorou. Již poslušné světice zvou Lenora, nad jménem dívky nadvzdušné, jež byla mou a teď už ne. Smutný šelest záclon vlaje zhedvábí a ohýbá je s růzou, již jsem do té doby neznal ani přibližně. Abych skryl své polekání, říkal jsem si bez ustání, je to host, jenž z nenadání zaklepal tak neslyšně. Pozdní host, jenž z nenadání zaklepal tak neslyšně. Jednou jen a pak již ne. Tu má duše vzmůžila se, řekl jsem bez rozpaků v hlase. Prosím, pane nebo paní, odpuste mi velmožně, avšak byl jsem v polospaní, když jste přišel z nenadání. Přeslechl jsem zaklepání. Je to skoro nemožné, že jste klepal vy. A poté otevřel jsem úslužně. Venku tma. A víc už ne. Hledě dlouho do tmy z prahu, stoje v pochybách a strachu, dlouho snil jsem, jak si nikdo netroufal snít mimo mne. Ale ticho, bez rušení, ani slůvka na znamení, jenom plaché oslovení. Lenoro, zní zimničně. To já, šeptám Lenoro. A ozvěna dí zimničně jenom to a víc již ne. Vrátil jsem se do pokoje velmi divě se a boje, když jsem zaslech trochu silněji nový šramot poblíž mne. Jistě cos za chumelice padlo mi na okenice. Podívám se ze světnice, co si zač, kdo budíš mne. Stlumím na okamžik srdce, najdu tě, kdo budíš mne. Vítr a nic jiného už ne. Vyrazil jsem okenici, když tu
s velkou motanicí vstoupil starodávný havran z dob, jež jsou tak záslužné. Bez poklony, bez váhání, vznešeně jak pán či paní, usadil se z nenadání v póze velmi výhružné na poprsí palady. A v póze velmi výhružné si sedl jen a víc už ne. Pták v svém ebenovém zjevu ponoukal mne do úsměvu vážným, přísným chováním, jež bylo velmi vybrané. Ač ti lisá chochol v chůzi, jistě nejsi havran hrůzy, jen se z posvětního šera v bludné pouti namane. Řekni mi své pravé jméno, plutonovský havrane. Havran děl už víckrát ne. Žasem nad nevzhledem ptáka, jenž tak bez okolků kráká bezobsažnou odpověď, jež prozrazuje bezradné. Velmi dobře vím, že není skoro ani k uvěření pták či zvíře, jež si lení v póze velmi záhadné na poprsí nade dveřmi. V póze velmi záhadné a říká si už víckrát ne. Potom sedě na mramoru ustal havran v rozhovoru jako duše v jedno slovo samotářsky zabrané. Až jsem si řekl v duchu tak, že nedošlo mu to až k sluchu, věřím pevně na předtuchu. Osud často okrad mne, jak mé naděje, i on se kránu odtud vykradne. Však havran dí, už víckrát ne. Zaražen a na mne hledí s přilehavou odpovědí, říkám si, toť bez pochyby pochyt velmi odbratně od pána, jejíž osud vedl neštěstím a navždy svedl, takže nic už nedovedl zpívat, než ty bezradné, pohřební a smutné písně, refrény tak bezradné, jako je už víckrát ne. Když však havran bez ustání ponoukal mne k usmívání, přistrčil jsem křeslo mysle, že mne něco napadne, když se vhroužím do sametu ve vzpomínkách na tu větu, přemýšleje, co asi je tu, nad čím řek své bezradné, nad čím příšerný ten pták zde říká svoje bezradné už víckrát ne. Tak jsem seděl nad dohady, mlčky, marně, bez nálady pod ptákem, jenž v hloubi prsou nepřestával podat mne. Kles jsem zamyšlenou tváří do podušky na polštáři, na niž padá lampa v záři matné.
mdlé a malá mé, ale do níž nevboří své ruce, mdlé a malátné, ona víckrát, víckrátné. Zdálo se, že u stínidla houstne světlo od kadidla, že se bez pochyby anděl v zvoncích z nebe propadne. Chudáku, tvůj Bůh ti v zpěvu posílá sem pro úlevu balzám na tvou starou něhu, po němž navždy vychladne. Po němž láska klenoře v tvé mysli navždy zapadne. Však havran děl už víckrát ne. Proroku dím, mene Tekel, ať si pták anebo z pekel, synu podsvětí a přece proroku, pojď hádat mě, statečně, byť opuštěný, žij zaklet v této zemi, dům mám hrůzou obklíčený, zda tvá věštba uhádne, zdali najdu balzám v smrti, zda tvá věštba uhádne. Havrandí, už víckrát ne. Proroku dím, mene Tekel, ať si pták anebo z pekel, při nebi, jež nad námi je, při Bohu, jenž leká mne, hrci té duši je žaltají, zdali aspoň jednou v ráji tu, již svatí nazývají Lenora, kdy přivine jasnou dívku Lenoru, kdy v náruči své přivine. Havrandí, už víckrát ne. To zřek jistě na znamení, že se chystáš k rozloučení. Táhni zpátky do bouře a do podsvětí, satane. Nenech mi tu starý laháři ani pírka na polštáři. Neruš pokoj mého stáří. Opus sochu, havrane. Vindej zobák z mého srdce. Opus sochu, havrane. Havrandí, už víckrát ne. Pak se klidně ulebedí, stále sedí, stále sedí, jako ďábel na bělostných ňadrech Palas Athény. Oči v snění přimhouřeny na pozadí bílé stěny, lampa vrhá bez změny jeho stín, jímž uhrané. A má duše z toho stínu, jímž mne navždy uhrané, nevzchopí se.